Neoslavuji nový rok, protože vím, co přijde. Nechci vám to tady povídat. Kdybych měl na výběr, vzal bych si toto poznání sebou do hrobu. Fakta jsou tak hrozná, jak je těžké jim porozumět. Takže se do toho pustím hned. Nebude žádný rok 2024. Nebyl ani rok 2023 nebo 2022. Ale k tomu se dostanu později. Pokud jste jako já, pravděpodobně se ptáte, kdo je ten chlap a jaké právo má na taková šílená tvrzení. Jsem vědec a mým úkolem je klást tyto otázky. Těžké otázky, na které nelze odpovědět bez testování a nezvratných důkazů. Můj mentor, doktor Fellow, říkával, věříme v Boha. Všichni ostatní přinášejí data, abychom jim věřili. A dodnes to byla moje filozofie. Náš výzkum v Andros Labs se zaměřil na gravitační identitu času. Každý den, každá hodina, každá milisekunda nese svůj vlastní jedinečný časový podpis. Použili jsme spoustu vysoce sofistikovaných zařízení, ale nejdůležitější byla v podstatě jedna tabulka. To bylo místo, kde jsme zadávali naše výsledky a hledali vzory v našich datech za více než 20 let. Pouze doktor Fellow měl mít úplný přístup k našemu systému. Ale to se před pár hodinami změnilo, když byl nečekaně odvolán kvůli rodinným záležitostem. Stále však bylo co dělat. A já jsem byl jediný v laboratoři, kterému dostatečně důvěřoval, abych to udělal. Nejprve jsem si myslel, že se doktor Fellow rozhodl správně, když mi svěřil své přístupové kódy. Ale později, sám v laboratoři, osvětlené nouzovými světly, jsem si už nebyl tak jistý. Vždy jsem přemýšlel o souborech s omezeným přístupem v našem systému. O těch, které mohl vidět pouze samotný doktor Fellow. A věděl jsem, že už nikdy nebudu mít šanci zjistit, co obsahují. Když jsem dokončil svou práci, nemohl jsem déle odolávat vlastní zvědavosti. I když jsem věděl, že se mnou v laboratoři nikdo není, ohlédl jsem se před otevřením složek přes obě ramena. Čekal jsem, že najdu něco ohromujícího, možná dokonce skandálního, ale našel jsem jen další sadu tabulek. Byly totožné s těmi, na které jsem byl zvyklý, ale s jedním malým rozdílem. Data se od května 2016 nezměnila. Netrvalo dlouho a uvědomil jsem si, že toto jsou skutečná data. Doktor Fellow manipuloval s našimi přístroji a vytvářel falešné údaje. A dělal to léta. Ale proč? Nedokázal jsem najít jediný důvod, proč to udělal. Kromě toho, pokud by jeho čísla byla pravdivá, čas se před 7 lety zastavil. Za mnou bouchly dveře. Doktor Fellow vtrhl dovnitř a setřásl břečku z deštníku. Zamumlal něco o tom, že jeho nejmladší syn má alergickou reakci a zeptal se mě, jak mi jde práce, ale já ho neposlouchal. Byl jsem příliš zaneprázdněn snahou zahladit stopy. Doktor Fellow okamžitě poznal na mé tváři výraz
chyceného dítěte, snažící se ukrást sušenky. A v 5 rychlých krocích se mi díval přes ramena. Neexistoval způsob, jak skrýt, co jsem objevil. Srdce se mi sevřelo. Dostanu okamžitou výpověď? Nebo na mě rovnou podají trestní oznámení? Tyhle myšlenky se mi honily hlavou. Doktor Fellow mi položil ruku na rameno. Řekl mi, že vypadám unaveně a že bych měl jít domů a odpočinout si. Nemohl jsem tomu uvěřit. Měl jsem přístup k utajovaným informacím a on mě jen tak pošle domů. Doktor Fellow pevněji sevřel mé rameno. Jeho hluboké modré oči se mě pokoušely před něčím varovat. Ale nedokázal jsem říct před čím. Alespoň ne v tu chvíli. Teprve když jsem vstal z kancelářské židle, všiml jsem si postavy stojící v rohu místnosti. V tlumených světlech laboratoře tam stála. Nedokázal jsem říct, jak dlouho tam byla a pozorovala mě. Když jsem se na ní podíval čelem, vypadalo to jako obyčejný muž v černém obleku, ale koutkem oka to vypadalo jako něco úplně jiného. Něco nelidského a špatného. Něco se skvrnitou šedou kůží a obličejem, který byl bez rysů, kromě rozevřených bezzubých úst. Nějaký tvor, který měl o hodně více prstů než člověk. A který se při pohybu spíše klouzal, než chodil. Otevřel jsem ústa, abych vykřikl, ale doktor Fellow mě přerušil. Rázně otevřel dveře laboratoře a navrhl, abychom společně odešli k našim autům. Chtělo to všechnu jeho sílu, aby se mu netřásl hlas. Když jsme odcházeli, nemohl jsem odolat a podíval se přes rameno na postavu v rohu. Ale když jsem to udělal, byla pryč. Nebyla to jen moje představivost. Doktor Fellow to také viděl. Byl jsem si tím jistý. Ale mlčel. Neřekl nic. V životě jsem nikdy neviděl nikoho tak vyděšeného. Doktor Fellow se podíval do každé kanceláře, ve které nesvítilo světlo, a bedlivě sledoval prázdnou chodbu, kterou jsme procházeli. Jakoby očekával, že nějaké stvoření natáhne ruku a vtáhne ho dovnitř. Když jsme přišli na parkoviště, vlezl do svého zasněženého auta jako odsouzenec na smrt. Sotva si otřel přední sklo, než odjel. Stále se mnou nepromluvil ani slovo. A já měl hrozivý pocit, že už ho nikdy neuvidím. Zůstal jsem sám na laboratorním parkovišti. Nebo ne? Natáhl jsem se ke dveřím svého auta a ucítil jsem za sebou něčí přítomnost. Byl jsem si jistý, že když se otočím, bude tam postava v černém obleku jen pár centimetrů za mnou, připravená omotat mi své tenké prsty kolem krku. Samozřejmě, když jsem se otočil, nebylo tam nic jiného než padající sníh. Přesto jsem se nemohl zbavit pocitu, že to tam je. Jenom za hranicí mého zraku.
Říkal jsem si, že je to jen strach a stres. Že paranoia doktora Fellowa ovlivňuje i mě. Ale sám jsem tomu nevěřil. Spíš ne. I když jsem se vrátil domů, zamkl dveře a konečně si sedl s teplým šálkem čaje v ruce, tep se mi stále nespomalil. Čas se opakuje. Mělo to být nemožné, ale data mluvila jasně. Najednou jsem si vzpomněl na Teda Wu. Ted byl známý z mého postgraduálního programu. Velký špinavý chlapík, který byl vždy obklopen pachem trávy, cigaret a dalších odpornějších pachů, které jsem nedokázal identifikovat. Chlubil se tím, že hodně používá dark web. Nikdo z nás nechtěl moc přemýšlet, proč. A že tam vytvořil skryté fórum, místo, kde si vědci mohli navzájem anonymně sdílet své poznatky. Ted zmizel o několik let později, ale jeho dark web Free Speech Forum for Scientists stále fungoval. Kdyby tu byl někdo, kdo by mi dokázal vysvětlit anomálii, se kterou jsem se setkal, našel bych ho právě tam. Sdílet můj objev by bylo porušením důvěry doktora Fellowa, ale musel jsem to vědět. Pocit, že je v místnosti se mnou ještě někdo, byl stále silnější a silnější. Měl jsem hrozné podezření, že pokud brzy neodhalím pravdu, do rána se zblázním. Právě jsem se chystal stisknout tlačítko odeslat, když jsem ucítil, že se mi kolem hlavy sevřelo 8 dlouhých mnohokloubových prstů. Ten stisk mě přinutil se otočit. A já se ocitl tváří v tvář té věci z laboratoře. Zblízka iluze fádního muže v černém obleku úplně odpadla. Bolelo mě jen se na to dívat, a to nejen kvůli jeho slizké, strakaté, šedé kůži a extra končetinám. Bylo to, jako by to blikalo a posouvalo se. Jako by to existovalo ve více než 3 dimenzích najednou. Pevně jsem zavřel oči, ale nedokázal jsem neslyšet to, co vycházelo z jeho úst. Suchý, chraplavý zvuk, jako vítr v mrtvé trávě. Mluvilo to ke mně, ale nerozuměl jsem jeho slovům, dokud mi nezastrčil jeden ze svých studených slizkých prstů do ucha. Otřásl jsem se nad tím invazivním pocitem, ale o pár sekund později mi něco v mozku seplo a já jsem pochopil, co to říká. I když bych raději zůstal u toho, abych mu nerozuměl. Jste si jistý, že chcete odpověď na svou otázku? Opravdu jistý? Začal jsem křičet. Stisklo to mou hlavu pevněji, až jsem si myslel, že mi pukne jako vejce. Bolest byla nesnesitelná. Pokračuj, primáte. Řekni nám, co si myslíš, že víš. Roky. Dny. Se opakují. Proč? V lebce se mi rozhlédl odporný, skřípavý zvuk. Myslím, že to byl smích. Takhle se můžeme nakrmit. Procházíme s vámi znovu a znovu, takže simulace je pokaždé o něco horší.
extrahujeme z vašich jednoduchých mozků tu lahodnou bolest a strach, dokud nic nezbyde. Prosím, zašeptal jsem, nezabíjej mě. Zabít tě? Myslíš právě teď? A proč? Máme celou věčnost, abychom tě zabili tolikrát, kolikrát si přejeme. Ne, máte jiný účel. Budete sdílet pravdu se svými kolegy. Rádi bychom viděli, jak si s tím v této fázi simulace poradí. Ústa se mu zkroutila do příšerné imitace úsměvu. My jsme taky vědci, víš? A když odmítnu? Vždy bychom vás mohli nechat přeskočit několik úrovní v simulaci. Proč se nepodíváš na to, co přijde za pár tvých takzvaných let? A neřekneš nám, co si myslíš? Studený vítr, plný prachu, mě udeřil do tváře. Moje oči se prudce otevřely. Ležel jsem uvnitř rozbité betonové trubky. Z černé oblohy nad hlavou padal šedobílý sníh. A já ho sotva viděl. Nikde žádná světla. Měl bych se starat o to, kde jsem. Nebo dokonce, kdo jsem a kdy jsem. Ale najednou mě zajímalo jen jídlo a teplo. Hlad byl jako pěst, která mi drtila střeva. Jak dlouho to bylo, co jsem naposledy jedl? Dny? Týdny? Byl jsem příliš slabý na to, abych mohl dělat něco jiného, než se plazit ke konci trubky. Vzduch byl tak studený, až to bolelo. Moje oblečení byly jen otrhané hadry, a když jsem se pokusil je omotat kolem sebe, uvědomil jsem si, že mám kůži pokrytou zvláštními bledými hrudkami. Poháněn chorobnou zvědavostí, jsem se jedné dotkl a do paže mi vystřelila bolest. Něco jako malý, ingoustově zbarvený červ se svíjel uvnitř a pak se zavrtal hlouběji do mého masa. Zděšeně jsem se chytil za hlavu. Pak jsem ucítil, jak mi mezi prsty zůstalo pár vlasů. Byla mi tak zima. Měl jsem takový hlad. Trvalo věky, než jsem dotáhl své vyhladovělé tělo na konec rozbité trubky. A už tehdy jsem věděl, že nebudu mít energii, abych se dostal o moc dál. Nebylo tam žádné jídlo, žádný úkryt před ukrutnou zimou. A nebyl to jen vítr, co vyl. Temnotou se ke mně přibližovaly čtyři postavy, černější než černé. Nemohl jsem úplně vidět jejich těla, jen jejich oči, hořící jako žhavé uhlíky ve tmě. Vypadali ještě hladověji než já. Z jejich kvílení mi tuhla krev. Snažil jsem se odplazit někam dál, ale byli rychlejší než já. Mnohem rychlejší. Vklouzel jsem do šedého kalu na dně potrubí a za sebou jsem uslyšel jejich tiché zavrčení. Pak se na mě vrhli. Vykřikl jsem, když se mi jejich zuby zarily do nohy. Moje oči se prudce otevřely. Byl jsem zpátky ve svém obývacím pokoji. Moje lebka byla stále uvězněná mezi těmi dlouhými prsty
mé noční můry. Můžeme vás poslat zpět do tohoto okamžiku, kdykoliv si přejeme a jak často budeme chtít. Kolikrát si myslíte, že vás můžeme nechat sníst zaživa, než se váš mozek úplně vypne? Chcete to zjistit? Nebo bychom vás možná měli pustit o několik úrovní níže? Co myslíš? Stále odmítáš splnit svůj účel? Uvolnil mě z jeho sevření, což mi umožnilo zavrtět hlavou a vyzvracet obsah svých vnitřností na koberec. Ta simulace budoucnosti, nebo co to bylo, mi připadala stejně reálná jako můj každodenní život. Chlad, hladovění, nemoci, kterými jsem trpěl, byly důkazem toho, že ta příšerná věc přede mnou mluvila pravdu. Opravdu žijeme v simulaci? Časové smyčce? Každým rokem je to o něco horší, aby se mohli živit naším strachem a utrpením. Ukázali mi peklo, které nemá žádné dno. Jak jsem řekl, nechci vám to říkat. Přál bych si, abych na to mohl zapomenout. Ale to není můj účel. Musím se podělit o to, co jsem objevil. Je to jediný způsob, jak se vyhnout mé budoucnosti co nejdéle. Neudělejte stejnou chybu jako já. Jsou tady a vše kontrolují. A budoucnost tu bude dříve, než si myslíte. To je konec této creepypasty. Děkuji všem za její poslech a budu rád, když zanecháte svůj like, odběr, případně váš komentář o tom, jak se vám creepypasta líbila. Přeji vám krásný, strašidelný večer.